Chico, ay. Ay, no, chupe. Uy. Ay. Výborně, to je ono, to je ono, pojď, to je ono. Výborně, pojď. A je ono. Čiko. A je ono, výborně. Pust. Výborně. A je ono. To je ono, pojď. To je ono, super. Ano, to je ono. To je ono, super. Výborně, ano.